Čau lidi u dnešního videa. Dneska máme další ochutnávku. A dneska tu máme extrémně kyselé bonbony. A pak tady máme ještě pár dalších věcí. Ale třeba se v tom... Tady máš, Domčo. Děkuji. Ještě se podíváme s kameramanem. Tak. A jdem na to. O! Je kyselý. Jako něco. Dobře. O, co děláš? Co je? Nevím, co mu je. To jste neviděli. Jo lidi, tak jdem na další věc. Máme tady nějaký valentýnský srdíčka. Hapal. Jo, je. Kameramane, tady máš. Červený a jdeme jsou to okousnout? i takový bílý. Takovýhle. Tak jdeme na to. Teď. Tyhle jsou výrazně lepší. Jo, ale zapomněli jsme, kolik tam tomu bonbon dáváme z 10. Bylo to kyselý, tak tomu přidávám 8 z 10. Já 10 z 10, protože mám rád hodně kyselého. A ty? 7,5. Jdeme dál. A takhle vypadá. A takhle to vypadá, když všechny vidíte. Je to taková žvíkačka, se dá říct. Já si tady jeden červený takhle vezmu. Já taky. Nekokejte se vám. Tak. Nasyp to tam. Co to natáčíte? Tak, a jdem na další objednávku. Poslední. Nějaká ops. A Má to být kuřecí. a tím valentýnským dávám 8,5 z 10. Já 9,5. Já 7,5. Takhle to vypadá. Tady máš, vem si. Takhle to vypadá. Má to být kuřecí. Vemte si každý. Tady máš a tady máš. Určitě tomu dávám 10 z 10. Je to fakt. Mňam. Chutná to 10 jako z 10. opravdový kuře, který by vám udělala babička nebo mamka. Takhle to vypadá. A ještě jednou, jsou to vlastně takové trubičky. Teda je jako taková pizza. Akorát nafoukla. No právě. Tak lidi, dávejte odběry. Nekoukejte se. Už máme hodně odběratelů. Máme dokonce přes 90 odběratelů. To jsme mysleli, že ukončíme, když vás bylo jenom 15. Ale jak jste dávali odběry a lajky, tak se nám to začalo líbit. Tak jo. Když na tomhle videu bude 12 lajků a 3 nový odběry, tak vám dáme na koment srdíčko a uděláme další video. Tak jo. Tak u dalšího videa. Čau. Čau. Kluci.